Je to tvrdý výraz, který jsem použila. Já jsem si ho vědoma, použila jsem ho záměrně. Je to znepříjemnění života těm neočkovaným, ale na druhé straně oni ohrožují prostě zbytek zodpovědné populace, zbytek nás všech zodpovědných, kteří jsme se naočkovali. Protože když se podíváte na ta čísla, podíváte se do nemocnic, tak na těch jednotkách intenzivní péče končí statisticky především neočkovaní. To znamená, že ti nám zahlcují nemocnice. Mnohdy potom na těch bohužel, to je mi strašně líto, až jsou tváří tvář té realitě, tak mění názor, ale to už je pozdě. Tak nastavená jsou správně, nicméně nejsou dostatečná na to, aby dokázala zastavit ten obrovský nápor, který tady v tuto chvíli je, a určitě nejsou přijata včas, protože tady vidíme, že ta akcelerace je obrovská a měla být přijata tak zhruba přes 14 dny. Lockdownu se teoreticky můžeme vyhnout, ale znamená to skutečně zavést cílená opatření, a ono to není nic složitého, je to o tom zamezit zbytečným kontaktům, a v podstatě se ukazuje, že tady dochází k přenosům i mezi očkovanými a neočkovanými, a to by mělo být prioritou, a některá opatření vlády k tomu směřují, některá zatím ještě ne. Když se podíváme na takzvané číslo R, což je reinfekce, tak je vidět, že v lednu letošního roku bylo zhruba 0,17%, to znamená, ano, zastavilo se to. Každopádně květen až srpen jsme měli zhruba 1,8 reinfekce. V září 2,21. Otázka zůstává, proč tato vláda už na toto číslo nereagovala v průběhu září. Jedna z odpovědí může být, protože se blížily volby a tato vláda nechtěla zavádět opatření, která budou lidem komplikovat život. Tak já odmítám, že volby v tomto hrály roli, v žádném případě nehrály nikdy. Já bych mě hrozně nepříjemné, a bohužel to od vašich soukmenovců, ať už z vaší strany nebo z těch koalic, zaznívá často, to politizovat, to téma covidu. Pojďme se hrát o rozpočet, o EET, o těchto věcech, o daních, pojďme se hrát o kompenzacích, určitě budeme, když čtu výroky některých vašich budoucích ministrů a obchází mě mráz po zádech, tak ale nehádejme se o covid, prosím ne. Prosím ne, tady jde o životy. Mně je tak nepříjemné tady ty debaty, kdy jste před volením čase, neříkám, že přímo vy, ale beru teď prostě zástupce koalic vašich, říkali, že máme krev na rukou, že za námi jde 30 tisíc lidí. Teď připouštíte a máte pravdu. Teď připouštíte, musíme lidem říct pravdu. Musíme říct, že se prostě bude i umírat, když prostě nebudou se očkovat, když prostě nepomohou a tak dále. Je to prostě tak. Lockdown nikdo nechce a je to to nejhorší, co se může v České republice stát. Já vidím, že lidi jsou polarizovaní v současné době dostatečným způsobem. Není potřeba a není správné ten konflikt vyhrocovat ještě víc. Já se zde nebudu chtít dopouštět spekulace. Nikdo to jméno neví. Vy to nevíte? Nikdo to jméno oficiálně. Pan Fiala vám to neřekl? Ne. Skutečně nikdo to jméno oficiálně neví. To znamená, můžeme se domnívat, že to může být on anebo kdokoliv jiný z vlády. Každopádně. Dobře, pojďme se bavit o tom, že tady je nějaký kandidát, kterého pan prezident řekl, že přesto nejede vlak a že to bude vetovat, použil toto slovo. Tak jak bude nebo měl by jednat nový pan premiér? Já nevidím důvod, proč bychom měli ustupovat. My postupujeme v souladu s ústavou, to znamená, je jmenován premiér. Premiér sestaví vládu a na základě doporučení premiéra prezident jmenuje. Tam není žádný prostor o vyjednávání. Vzhledem k tomu, že to není první případ, kdy se tak dělo, a dělo se to i v minulosti, aby byl spravedlivý, nedělá nebo nechová se tak pouze pan prezident Zeman, si myslím, že by celkově prospělo České republice i pro budoucnost, abychom věděli, jaké skutečně kompetence prezident má nebo nemá. Samozřejmě jsou-li tam nějaké vážné pochybnosti, například bezpečnostní ze strany tajných služeb, tak si to dovedu představit. Na druhou stranu to určitě nemůže být jakýsi rozmar. Takže jít do té kompetenční žaloby, soud by jistě rozhodoval poměrně rychle, krátce, a počkat, až rozhodne prostě soud a řekne, toto je kompetence premiéra, toto je kompetence pana prezidenta. Já pevně věřím, že pan prezident bude konat v zájmu České republiky a vládu jmenuje tak, jak bude představena co nejdřív. V případě, že ne, tak já, a je to opět můj soukromý názor, jsem připraven a mám názor ten, že by to měl rozlousknout, lidově řečeno, ústavní soud, aby jsme věděli, jak se máme chovat.